Tak dobrý den, já bych vám chtěl položit pár otázek a tady první, jaký byl váš nejoblíbenější učitel? Učitel? Tak ono jich bylo víc, ale byl to asi Pavel Dvořák, Honza Heřta a naše třídní Jelínková. Počká, to bych měl pošeptat, ale taky paní Eva Dospělová. Dobře. A vy jste tedy jaderný fyzik, a když jste se tedy rozhodl? To je otázka, dobře, no ok. Když jste se tedy rozhodl a proč být ten jaderný fyzik? To je v podstatě já jsem chtěl vždycky dělat techniku a bavila mě analýza, nešla mi geometrie a prostě cítil jsem, že ta jaderka, kde je to postavené na té analýze, na těch funkcích, tak jako by to asi bylo to pravý pro mě. Přičemž já jsem koketoval s ekonomií, protože jsem taky business family a taky jsem, ale nakonec přece jenom jsem se rozhodl, jsem si řekl, jo, zkusím tu fyziku. Jako bavilo mě to, no to taková i výzva, protože můj člověk je šitnej, já jsem taky ješitnej člověk. A jako se říkalo, že ta jaderka, že je to nejtěžší škola, já jsem prostě chtěl zkusit jako nejtěžší školu, jsem se vždycky do tohle vrhal, takže ona v tom byla i trochu té ješitnosti, když nakonec jsem zjistil, že ona to není nejtěžší škola, že jsou tady ještě i těžší školy, rozhodně ve světě. A také na besedě jsme se dozvěděli, že hrajete na nástroj, hrajete na klávesové nástroje a hrál jste už, i když jste chodil sem na střední školu? Tady mám svého učitele hudby, pana Tláskala, zdravím vás. Já se těším na to, co řekneš. To znamená, že jako jo, já jsem prostě chodil jsem do hudebky, udělal jsem jeden cyklus, druhý cyklus jsem nedokončil, protože jsem to začal flákat, se přiznám. A prostě potom na té vysoké škole jsem začal trošku fušovat i do té muziky, protože se zakládaly takové ty kapelky školní. No a pak shodou okolností se mnou do ročníku chodil i nějaký Martin Jandourek, který je vnukem Lubomíra Lipského. A Matěj Lipský točil desku a potřeboval hemontky, jako Hemondovy varhany. No a já jsem zrovna byl šťastným majitelem jedněch z druhé ruky, no a takhle začala naše hudební spolupráce. A vy jste také, že cestujete hodně, třeba i nějaké ty pracovní cesty, a je nějaké místo, které vás nejvíce zaujalo, na které byste se ještě jednou chtěl rád vrátit? Zajímavý, jako nejradši se vracím do San Francisca. To je prostě tam, je to místo, kde jsem strávil kus života, mám tam už i přátelé, to znamená, to je opravdu San Francisco, je moje takový zamilované místo. Ale jsou tu i jako trošku exotičtější země jako Goa, Indie, kde byla jedna konference, takže v Goa jsem byl, to bylo úplně najednou přijedete do úplně jiného světa, ta Indie jako je opravdu úplně jiná. Tam je jiný klima, jiný lidi, prostě jiný úplně všechno. Takže jako Indie je hodně zajímavá, no ale jako jinak takhle zase do té exotiky jsem tolik necestoval, většinou je to Evropa a Severní Amerika. A ještě závěrečná otázka. Jak vzpomínáte na tu střední školu a vrátil byste se ještě znovu sem? Jako takhle, nebo to v tomhle věku bych se nevrátil. Jako bylo to hezký období, i když jako přiznám se, že jako úplně nejradši ze všeho vzpomínám na první roky na vysoké škole. Protože tam jsme byli tam byli lidi podobného ražení a všichni jsme tam byli, protože že jo, vždycky vrána k vráně sedá, to znamená, že vždycky různý exoti, protože každý je cáklej svým způsobem, tak jako se vždycky sdružují k sobě a prostě tam jakoby si víc rozumějí. Že? Na tom Gimplu jsme přece každý byl úplně jiný a v té třídě byli jsme úplně každý jiný, takže my jsme se spíš provokovali, rejpali do sebe, jako zrovna takový kolektiv, extra jsme nebyli, ale jako byl tady bezvadný tým, učil se na vysokou školu, nic mi nechybělo z těch znalostí, že ta škola mi dala všechno, jsem potřeboval. Tak já děkuji za rozhovor a přeji vám, ať se vám dále daří. Díky moc za tu příležitost.